Tak. Tady instruktážní video ke 4kolce. Pracovní název máme Avenger. Jedná se o 125. Určená je pro děti od 5 let až třeba může mít i 10letý kluk, když je menšího vzrůstu, ale je malinká. Tady vidíte, že jedná se o malinkou 4kolku. Zadní brzda je hydraulická, tu děti umáčknou krásně, bez problémů. Přední brzda má to bubnové brzdy, je to malinko složitější, je to těžší na ruku. Potom to má na displeji je vidět jenom zařazený chod dopředu, dozadu a neutrál, takže na displeji vlastně jsou informace jenom o tom, kam to pojede. Dál to má dálkový ovladač, na dálku se to dá zasnout a nastartovat. Co to má dalšího? Má to světla, má to osvětlení, když zapnu klíček, tak to svítí tadyhle světla a svítí zádu světlo a svítí brzdový světlo. Jo? Řazení je relativně jednoduchý, tadyhle vlastně vidí řadící páka, když svakne dítě dopředu, jede to dopředu, pak je tam neutrál, svítí to všechno tady, svakne dozadu, jede to dozadu. Jo? Takže tohle, co se týká paliva, ale je se do nádrže čistý Natural 95. Jo, takže se nemusí míchat solem, je to 4taktní motor. Co bych ještě k tomu řekl, to je asi prakticky všechno. Když je to ráno studený, co je důležité, když se to startuje, tak to má na karburátoru sytič, to je z této strany, když to zase otočím na druhou stranu. Jo, tak tady je sytič, páčka sytiče na karburátoru, nahoru, když je sytič zaplej, tak se to ráno startuje, zjednodušuje to starty a potom v průběhu na startování, když už to je ořátý, tak se dá sytič dolů a jezdí se vlastně s tím, že páčka je směrem dolů. Jo. Startuje se to buď na dálkový ovladač, nebo tady tlačítko. Musí být zmáčková brzda. Jo. Když to takhle chcípnu, ten přepínač musím zase vrátit do původní polohy a když to chci nastartovat, tak musím jít zmáčknout brzdu. To je důležitá informace. Tak a teďka vám ukážu, jak se na tom můj 11letý syn projede. Ukáž, jak se couvá.